Dámy a pánové, naším dalším hostem je Michal Gajdošek. Jsem rád, že jste přinesl všechny ty znaky toho vašeho úspěchu, že aspoň nemusíme chodit kolem horký kaše. Nechytat, ale ne, sandím. Co nechytat, jako se o to bojíte? Bude to trošku zapatlaný pak. No a tak je to tady v pořádu. Si to snad můžu prohlídnout, ne? Co je to? To je to, co jste vyhrál teď. No tak to je, že keď máte v misku, tak ženy dostávají korunky a muži dostáváme... A muži dostávají pahýlek. A měli bychom říct teda, jak to mám říct přesně? Michal Gajdošek, muž s nejhezčím tělem. To se mi podarilo. Počkejte, já to dopovím. Na světě? Ano, ano. Na světě. To je z toho mistrovství. Mohl bych si to půjčit, jestli se o to zase nebojíte hystericky. A vy se bojíte o hodně věcí, jako? Jenom o to patlání tam. Jo. Teď jsem já. Opačně. Já. No. Co? Ty krabín vypadá. Jak krabín, že vypadá. Já slyšel kravín. To je kravín. No, tak já vám gratuluju, to je ohromný. Kdy jste to vyhrál? V novembri 2017, takže před půl rokem. Před půl rokem. No a tak no, to jste cvičil jako šílený, ne? No, tak chvilka to byla. A prosím vás, jak se to posluže, vy přijdete, nějak se tak jako vyšpulíte a oni vás vyhodnotí? Ono to bylo vlastně, já jsem reprezentoval Slovensko. A vy jste reprezentoval Slovensko? No jasné, tak jsem Slovák. No to mě mrzí, já jsem se radoval, že jsme vlastně něco vyhráli, no. No. Vy jste tam byl za Slovensko, takže vy jste nejhezčí na světě Slovák. Nebo majitel nejhezčího těla na světě je Slovák. No, čili to je slovenský tělo. No, pak se na něj mrknem, ale... A co jste dělal? Teda, tak cvičíte, že jo, to děláme všichni. Ale máte nějaký speciální cviky jako na to, abyste měl pěkný ty svaly, nebo... Skôr si myslím, že to je ta zotrvačnost. Vlastně dlouhodobá. Dlouhodobá. No a co oni hodnotí jako na tom svalu? No tak to, ono to je jako celosvětová soutěže, kde se hodnotí nielen vlastně to tělo, krása a podobně, ale... Pozor, křich tam jde taky, jo. No jasné, ale to jsem nevyhrál. To jste, a kolikrát jste byl s křichtem? Čtvrtý. Čtvrtý? Jo. Vy jste byl čtvrtý s křichtem? Chcete si vyzkoušet. Tak to tam byli hlavně tělaři teda, že jo? No dobrý, ale takže, a ještě... Jako je to podobný mis, jako uděláte promenádu? No, máte tam promenádu v obleku, potom v spodnom prádle, potom vám dají nějaké o nich oblečení, co chcou promovat samozřejmě. Ano. A pohovor třeba dělají nějaký? No, ty, co jsme se dostali do top 10, tak jsme ještě mali každý pohovor. A měli bychom říct, vy jste inženýr nebo co, nebo budete inženýr? No, už jsem inženýr. Asi 3 roky. 3 roky? Tak, tak. A už je dneska fakt každý teda. Pardon, a čeho jste inženýr? Čeho? Ekonomie. Vy jste inženýr ekonomie ještě ke všemu? No, já jsem přišel do Prahy vlastně studovat. A tím to celé začalo. Jo, skončilo to u těla, takhle. No, já jsem vlastně studoval a počas toho studia jsem začal brigádovat jako model. Vy jste dělal brigádu jako model? No, že, bylo to super. Že jste jako fotil v oblečení? A i bez oblečení. A i nějaký pohyby? Záleží, či to byla reklama o fetěně. Jako brigádu. Cítě, mám brigádu 2 polky, čověče, no. Ale...
Jo, a bandy, vás oblíká bandy taky, jo? No. No on oblíká samý pěkný těla. To jo, tak já no, jsem si pro vás něco... umí vybrát, no jo. Něco jsem si pro vás připravil a chcem, abyste si to tu otvorili. Jo, to jste hodné. Teda to připravil asi bandy, ne? No, bylo to trošku společně, vymyslím. Vy jste to spolu vybrali, jako jo. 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 No, Andrej jo, mi volal včera, že musíme to udělat. A právě toto bych chtěl, abyste si vyzkoušeli. No, uvidíme, jestli s tím budu souhlasit. Takovýhle motýle. Vás to rozesmálo hodně, no? Tady je parfémek, no tak to si parfém, rád vezmu. To má špeciálnu vlastně funkci, teda ne funkci, ale špeciálnu... ten parfém jsme vlastně zabalili kvůli tomu, že já jsem mal kedysi sen, že byť v nějaké reklamě na parfém a vlastně... A na tohle Bandy, jste byl, jo. Pán Bandy vlastně mi ten sen splnil a natočili jsme reklamu do televízie. Tak proto jsem vlastně donesl. Vlastně teraz, keď si to dáte na seba, tak vždy budete myslet na mě. No. Tak to se budu vonět každou chvíli, ale... Já právě si vybírám vždycky parfémy, které působí afrodiziakálně. Tak hlavně nemyslíte na mě vtedy. Ne, já když někam pak přijdu, tak ty ženský jsou úplně neklidní. Říkají, co to máte za parfém? No, a já teďko jako budu a budu říkat, no to mám tady od Míši. Ale... Co z toho našlo? Zkusíme to? No tak to zkuste, no. Fakt? Tak já jsem viděl, že vás to rozradostňuje. Ne, tak... musím nastavit asi velkost pro vás. Jejda, to tu budeme zajet rásy. No tak to ne, to tady budeme zase. Tak počkejte, já to pak si nějak nasadím, já jsem šikovnej, no. Jo, to má tenhle patentek, no, tak to se dá nosit jednou za rok teda, no. No ale počkejte, mě zajímá ta soutěž vaše ještě. No, no takže vy se. Takhle máte posledních 10 mělo i rozhovor. Ano. A z čeho vás zkoušeli jako? Byly to různé otázky. No například jako. Mě se spýtali na nejšťastnější vzpomínky z dětstva například. Co jste řekl? Že keď som bol vlastne s rodinou, že naši spolu s rodinou sme sa nesretávali tak často, takže vlastne tie najlepšie spomienky boli, keď sme sa stretávali doma spolu. Ste měli myšlení, aby ste mali formu. Nevedeli sme to. Pustil ste si hudbu k tomu ešte, ne? Trošku. Aj. No jo, tak to, no jo, to ale... Jo, tak to. Aj to potom, sú, aj no. Pomáš. Môžete skúsiť na hlavu. No na hlavu, akože ich to nosil, tak... tak... Vy jste si sem přišel jako, děkuju Tomáši moc, no, tak. No, můžete doma stklat. Ale vás tohle neobyčejně jako rozradostňuje, když se také dám, tak vy jste, tak já vám to vždycky jednou za čas udělám pro radost, abyste měl taky hezký večer. No, ale jak se podělal na to tělo teda? Že bychom ho nějak předvedli? Hmm. Já vám to takhle podržím. Můžete si tady nakrk? Ne, to takhle. No pozor, začíná být haptický trošku. Začíná být haptický. Počkejte. A já vám tohle to chcete pomoct sundat, nebo co? Můžem si nechat. Můžete si nechat. Jako jak si to můžete nechat? Oni mám to. Erotika. Posaďte se. Jo, teraz budem tlustý. Posaďte se. To by som stahoval. Co ti mi teraz navarili? Já jsem si chtěl takhle jenom... Asi jako to není polystyren, nebo... Nafukujem každé ráno. A to zase nevím, z čeho jsou tak na větvi, jako... A... Jsem já předloni, no. Ale rozumíte, já jsem se nikam necpal, nehlásil. Ne. No, a co je součástí té výhry, že se dostal tohle teda, samozřejmě publicita tady v Česku a Slovensku, tady máte tohle, ale publicita tady je menší asi, co? No právě tím, že jsem Slovák, tak většinou Češi o mě nechcou nic písat, takže... Proto my to takhle vynahrazujeme tady. To jsem velmi rád. No. Ale myslíte, že Češi proto nechtějí o vás psát, že jste Slovák? No, mě to doslova povedali, takže... To vám řekli nějaký blbý Češi asi.
My tu máme pár kreténů. No. A právě já působím už 10 rokov v Prahe a trošku to je kvůli tomu ťažší. A na Slovensku mě zase nikdo nepozná. Takže tu o mě nikdo nechce písať, na Slovensku mě nikdo nepozná. No tak my jsme to všechno sejmeli. A vy jste přitom šampion, máte nejkrásnější tělo, nikoho to nezajímá. Nikdo. Tak ne. A mě tady s panděrem pozná každý. Tak s tímhle tělem já bych chodil furt do půl těla. Asi i v zimě. A nebo bych si koupil nějaký průhledný igelit, nebo... No ne, tak na co to mám, když to mám pod hadrama, ne? Ty bláho, to by bylo marketingové žrádlo. A co vy chcete, v čem chcete podnikat? No já jsem se začal minulý rok věnovat rekonstrukciám bytů. Takže to... Víte, já rekonstrukce bytu? Jste blázen. My vám to tady omítneme od nejkrásnějšího muže světa, jako. To musí mít něco, jako. Dělejte investice a řekněte rovnou, jenom dlouhodobý. A ty nemusíte nikdy vrátit, jo? Nebo něco, to musí mít úplně nejkrásnější tělo světa. Já hovorím, mám to strašně těžké vlastně tu v Česku a i na Slovensku, lebo... Hele, vy vyhráváte, ještě si naříkáte. Já vám hovorím, mám to tu těžké. Fakt. Michale, to se vám teď všechno změní, dneškem počínaje. Jenom si nedělejte takovýhle přízemní jako opravy bytů, nebo co to není možný. Tak jako... teda se budou nabídky hrnout, ne? No nevím, jestli se budou hrnout, ale zlepší se to. Ale vy tomu musíte pomoct, to musí jít něco trošku jaksi znášejícího se. To, že prostě já, jaký bych chcel, aby mě prostě o mě někdo napísal, prostě... Ale furt s tím písáním, teď jste v televizi. On je umanutej, on chce nějaký články o sobě, furt. Ale paní Zuzano, co byste mu nabídla za obo podnikání, aby to pro vás mělo určitou... jako synergii, nejkrásnější tělo, ať už se vám líbí nebo ne, a... obor podnikání. Co bych tak měl dělat? Asi? Instalatér? Se pobavila! Tomáši, co vy byste teda? Mě samotně překvapuje, že se na něj furt koukám. Jako. Jo. Tak to radši necháme. Michal Gajdošek. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.